jsou děti, u kterých může být nějaký problém hned v porodnici a taky třeba operujeme. Pak jsou děti, které mají problémy při prořezávání prvních zubků někdy v 5., 6. měsíci. Obvykle se k zubnímu lékaři dneska chodí dokonce už v 1, 2 letech, aby zkontroloval prořezávání, a i zdravotní pojišťovny teď posunuli vlastně příplatek za ošetření dítěte pod 1 rok života. Dříve bylo zvykem chodit mnohem později, protože řekněme, ty první zuby se nebraly tak vážně, ale pro dítě jsou za jedno důležité, za druhé je třeba, aby se včas naučilo, že návštěva zubního lékaře je něco přirozeného a nemělo z toho hrůzu.